Kučanko. A teď přines červený, Kučo. Červený. Výborně, paráda. No jo, dám ti, výborně. Tak, pašák. Bučo, a teď přines žlutý. Bučo, přines žlutý. Žlutý. Paráda, výborně. Pašák je to. Pašák je Kučanek. Tak. Super. A teď modrý. Bučo, ještě tam máš modrý. Pašák, no výborně. Ani jednou se nespletu. Ani jednou se nespletu. To je šikulka. Kuči, přines modrý Kučánku, modrý. Kuči, kde máš modrý? Modrý, ano. Výborně. Výborně, Kučánek. Tak. A teď červený. Výborně, Pášák je to. Pášák. Kučánku, a teď žlutý. Kučo, ještě žlutý, přines žlutý. Paráda, no super.